a barvičky mezi sebou prolneme bezvýpotkovým topem. Oni se hezky do sebe natáhnou. A takhle to budeme projíždět, dokud se nám to nebude pozdávat, že už je to hezký. Na tohle to můžete použít i bezvýpotkový, i výpotkový top. Je to v podstatě jedno, já používám bezvýpotkový, protože budeme na to ještě kreslit konturu toho pírka, tak už nebudeme muset stírat výpotek, ale záleží na vás. Když dáte výpotkový top, musíte potom setřít výpotek. Tak, barvičky nám do sebe krásně pronikly a v tuhle chvíli můžeme dát polymerizovat.